1250 korun, bez nesmyslných podmínek, okamžitý výběr peněz do 20 minut, jdeme na to, let's go. Takže nejdříve kliknete na odkaz, co jsem vám poslal a zaregistrujete se. Na mobilu si naskenujete kód, nebo si stáhnete z Apple Store, Google Store, crypto.com. Jak můžete vidět, 140 milionů lidí, takže je to legit. V aplikaci pak dáte create new account a zadáte ten samý e-mail, který pak ověříte, zadáte telefonní číslo a ověříte totožnost. Max 5 minut. Pojďme se ale podívat, jak získáme $50. V sekci Home dáte deposit a vyberete cash. Na váš účet pak dáte 55 euro neboli 1400 korun, každý má zvlášť IBAN, by the way. Peníze vám pak přijdou do pár vteřin a pojďme se podívat, jak nakoupit krypto. Dáte buy a vyberete si jakoukoliv kryptoměnu, například Kronos, a nakoupíte v hodnotě 50 eur plus. Potom půjdete do trade a prodáte. Vyberete Kronos a prodáte opět v 50 eur Kronosu. Po prodeji dostanete automaticky 50 euro dalších v Kronosu, které samým způsobem prodáte a peníze si můžete okamžitě vybrat. V sekci Account dáte Euro Account a dáte Withdraw. Zvolíte si svoji banku a částku, vyberete a do minutky by vám to mělo přijít. A za tyto free peníze můžete koupit mamce kytičku. Let's go!